Zdravíme, dámy a pánové, diváky Manufaktura Toko, Vítel Pilé z Maniček. Já jsem ho natočil. Jo. No. To budeš tahat na pozemku, Štěpane. Máš koně? Mám vola. Vola, jo. No. Už jsi měnil ten lístek za ty potraviny. Mám ještě jeden, chceš? Jak ještě jeden, ty už tam byl, jo? My jsme tam byli, no. Jo, my jsme tam byli. Co jste si dali, nebo za co tady vyměnil? Za co jsem mu dal hodívat. No, klobásu. Já nezruším ti stream kvůli tomu. Klobásu. No, ježišmarja. Simpatia.
jak se to stalo, že to, to kolo vypadlo? Protože jsem měl utažený ten šrouf. Jo, ten na ty hřídely. No, já právě mám malý, ty malý frzenky na tom. No. A já to musím více jako, stočit. A udělat tam větší díru, aby se tu utáhlo víc do toho. Jo, to vypadlo. To bylo, ne, on by to vyjel jenom. Jo, vyjelo z toho. Bramura Kaše, jel tam vlak, dokonce bych řekl, že ten stejný, to přijdou víc zprava. Můžete vidět diváci, jo, to jsou, kud jedou. Exkluzivní záběry od Štefana. Ježíš, kde on jede, já myslím, že bude vevnitř. Ne, on je venku. Je to legální. Tady se dějou věci v praskolesích, dámy a pánové, živé vysílání. Neprší, neprší, ohoho, paráda. Já jsem se mohl klidně nadspat, já myslím, že tam bude právě Štefan, já jsem nepočítal s malým traktůrkem. No. A to si dělal věci, že to dělat nebudeš, víš? Tady pojedeš, a teď? Jednou rukou jsem to dal, vyjaz to. Jedině mu můžu půjčit s krystalem svaz, jestli by to zaujalo někoho. Koho? Vás? Já, že bych jezdil, no. To není reálný. No tak jedu, no, ale není to nějak jako vidět extra. Já myslím, že šikovný pán už lituje, že mi to půjčil. Tak co, Jirko, jaký máš pocit? No paráda, tak je to zážitek, no. Máme daily. Zase si se vozil, jo. Máme daily, za odvahu. No, tak je to... No, je vidět, že šikovný pán je odvážnej, že jediný tady vlítnul do půlecky.
Vstatí to tam mají na parádu. Ale mají tady pěknou váhu, tam takovou modrou. Jirko, mají tady váhu. A funkční. Co? Je funkční. Já nevím, jestli tam jim nenapíše nějaký error nebo co. Kdo tamhle tu velkou misí? No. Lubok potom to je. Napsal. Neblázní a tím to nestrhne. Jsi asi...